Dobrý, ne? To si ne. Tak prosím. No, děkuji. Jsi velmi štědrý, pane. Jo, počkej, mám ještě opevnění, tyjo. Jaký opevnění? Ne, jako takový ty pasti, no, ale k čemu mi tady budou jako ty ohnivý koule, když tu není žádný kopec? Ale ty vole, proč mám tam sakra tak velký tyk zase to poličko na ty karty, když tam mám prostě jenom 3, 6, 8 mužů to jednotek, to prostě nemi, mě hlava nebere vždycky. Protože já jsem ho měl na začátku velký, víš. No já vím, ale musím mít velký já, ne? No jo, ale jako fakt čemu jsou mi teď koule, když tu není žádný kopec? To byl by dost. Aby se měl čemu divit prostě. Jo, vlastně vidím, odkud jdou, oni jdou odsuť. No tak sem dáme rovnou. Nějakou past. Mají nějaký ty slingers nebo co? Jo, mají. A mají docela dost klasicky. To je docela blbý, ale. No je, ale co se dá dělat? Chceš někam stěnu? No tak asi přede mě tady na ten caption point. Mimochodem, jako máš caption point tady. Jo. já jsem sem dal ty ohnivý ty díry. A kam? Jak to, že to třeba nemůžu dělat já? No protože to mám já jenom. A kam vzal ty ohnivý nebo co? Ty. Jo, to jsou ty sirný, ne? Nebo jak se to... A ty se musí zapálit, nebo tam musí nějaká jednotka sebevražedná tam mít. A jak to chceš jako zapálit, když nemáš lučišníky? Já mám lučišníky. Jo? No, tak to zapálíš. A nemusíš tady zkoumat zápalný střel jako Shogunovi. Ne, my jsme pochopili, že můžeme použít oheň k tomu, abychom udělali zápalný šíp, víš? My jsme inteligentnější než drazí Japonci. Aha. Tak to potom jo. No a ještě ty, a to je proti jízdě, co? No, mám ty troops, no, tak to oni moc nemají. A vlastně mají jednu jednotku. Ale hýběš vůbec s těma svýma vojákama, nebo? Ještě ne, ale rozmístím pasti až teďka. Jo, ty jsi tam, tak... Protože já teda nevím, kam je dát, jo? Já dám teda sem. Tak vezmeme, že ty si vem toto. A toto. A já se vezmu toto. A toto. V případě, že by šli na tebe, tak já je obejdu. Já hodím sem. A udělám jim... Nějak to vymyslíme. Nějak to dáme. Kuš. No, vlastně to je lepší takhle, ne? Ale... Tak. A takhle, vyčuraně. Sedlka. A jo, jinak tady tyhle šitky hodíme někam do prčic. Šitky. Ty se tomu směješ, ale to je normální mluva, ale by se tak takhle prostě v té bitvě, no, to je šitky. Tak to bych si asi nedovolil, no. Znávám. Tak já jsem ready, seš ready? Jo. Let's go! On asi půjčeš z začátku, půjde klasicky jenom pěchotou. Šajze. Zlova nám jdou posunout. Vidím, no. Tak doufám, že se mi to podaří zapálit. A to, tady nemůžeš dávat rovnou střelbu na to? Jo, můžu. Můžeš vlastně, dobře. No, jestli tam vůbec půjdou, že jo, taky. A já si myslím, že jo. A to by mělo být dobrý. Tak já myslím, že už půjdou a oni teď jdou jak šuli. Jo, hele, klasický počítač. Tak a už. Fire.
Možná jsem měl počkat, že tam budou všichni. Ale vypadá, že to je zajímavé, zapálili všechno ty. Dobře. Víč? Tak, jsem kde spálí? A jo, padá to docela dost, jenom mimochodem bys tam mohl dát nějaký, jo. Já ustupuju za tebe. Jen si ustupuji. A jo, myslím, že nějakou tuto udělal. A myslím si, že já teda asi budu obcházet pomaličku, no. Ježišmarja, to je docela přesila, ale tady z druhé strany. No. No snad to nějak ustojíme. Ale máš tam... Tam máš tam štítovníky, tam by bylo potřeba dát kopí, ale na tu levou stranu. Pikemany. Já si tam s nějakýma jdu. Ty s nima jdeš zbytečně ve falanze proti těm... Víš, kdo pomohl, že zbytečně budou umírat. Our general is under attack. Od čeho? A jo. Ještě tady tohle bych mohl posunout. To s dovolením něco otočím na sebe. Doufám, že to dají ti píky. Guda šus. Tyhle, tak běžte do nich, ne? No, ten Pontus to dá. Ale tak to jsou horalové, no, snad. Snad to vydrží. Jo, to seš ty, já jsem si říkal, co to je za jednotku. Spojenci. No snad to udrží, jo. Už se to prolamuje. Jo, dobrý, to jsou ti jenom. To si nevšímej. Těch 8, ne? To je těch 6 a takhle, no. Zkusím trošku. Tady. Ježišmarja, ti dostali ale bití jako svíně. Jo. Počkej, já ti tam dám ještě jednu navíc. A Slingers. Mě krajou ti Slingers, ty. Počkej, to byl ten tvůj pětí hvězdičkový generál? Asi jo. Utíkej dopředu, a... Prosím, tady... Tak to je ten generál, to už... Počkej, kde stojí? Jo. Já jsem mi dával dopředu. Já jsem právě nemohl proběhnout mezi těma tvýma. Tak proběhněte, pánové. Jo, to je mop, aha. Ale, furt lepší, než drát ten dvok a hádám. No, to teda.
to tam jak zmasakrujem. To je těch 8. No, takže tady jsme vyhráli, na tom pravým. Škoda toho generála, no. Ups. Patný tlačítko. A on byl stejně z jinýho rodu. Jo? No to. Tak jsem těžký, tak si ještě pomůžu. Ale tady máš ještě opět, tak se k tomu nic neděláš. Kde? Modrý. Je to jsou, jo, já jsem je stahoval kvůli tomu, kolik jich bylo. No jako potřeba bychom tam píchnout, že jo? Já jsem tě přišel vám pomoc. Jo, ono ještě toho tam ještě docela dost, co? No právě. Ne, vy blázni, tam neutíkejte. A už to pomalu ten Eastern Spearman zdrhá, tak to vypadá dobře. Tak teď už jim bochnem do zad. No, již to bliká krásně. Ty se tam přiřítí bývalý generála. Nazdar. A je to jako ukán. Je to jako ukán. Kukane, jsem chtěl říct. No, já říkám kané jenom. No, ale měli Bronze Shield Pikeman už, no. Měli. Měli. Už nemají. Tak já myslím, že to můžeme zrychlit. Vymlátíme to co nejvíc. To víš. Akorát ty Slingers jak pálí, už nepálí. Jo. Akorát pálí ještě asi ti tvoji, jako. Už to dostavil. Výborně. Škoda toho generála, no. Ale taky je to... Proto jsem řekl, že jako těžký to vnitř je na tom, nebo... Kam právě proto tam měli být ti bikemeni spíš. Aby to tam drželi. Tu přesilu. A já to ustojím. Vždycky jsem měl takový štrudl jednotek. Cože? Jak vždycky běží takový štrudl jednot, můžu tady prostě. Vypadá, jak kdyby měli pyžama na sobě, ale tak... Pyžama. A tak jako když se na ně podíváš, tak je to prostě jak kdyby pyžamo, tyjo. Je pravda teda, já nechodím spat se štítem, ale tak... Se štítem nebo na ně, víš? Škoda, no, jsi ještě dvojitej stříbrnej rank. Hoši, proč jste mě opustili? Proč jste... Nemůžeme zvolit někoho dalšího z té jednotky, aby byl generál. Ten tady kašle, jo, furt. Jsi nějaký vyčerpaný. Kolik má tvoje jednotka nejvíc killů? 523. Moje 340, ale žádný ztráty, jich 143 jich je, 340 kilů má. Zajímalo několik těch tady padlo za tu, a tak pár jich tady je, no. A to jsou skilansky, červený. Jsou hrdinové. Close victory, no. Padl Astyanax. No, close victory, no. Ne, vlastně to byl ten velitel. Té, a nevím, když se toho města. Jako na ty ztráty, tak je to jednoznačně, bo je Klaus Victor Hyprej, jo. Tak možná kvůli tomu generálovi, no. No, nevím teda. A nebo možná prostě to nějak počítaný, že to těsně nevychází. A z epické slow motion. Už jsme to dlouho neviděli.
Jako bušil do toho štítu hezký, no a on se zvedne. Ale pak spadne stejně jako. A víš, že ne. A víš, že jo. Něco tam zbylo ještě. No ale... A spadne. Tak ne. Vstoupil. Trapezus. Trapnej. Venecii? No, už jdou na mě. 8000 mužů. Levi Freeman všechno. Jakých 8000 mužů? No, nejlepší jsou ty posily. Ti jsou... Těch tam je... To jsou ti zapřísáhlí teda asi nejspíš. No, outsworn. Pak svobodní odvedenci 1, 2, 3, 4, 5. Dvakrát Slinger. Já nevím, jestli tady hra hrát nechci. Ale tak jdem na to. Save succeeded. A vidíš, máš to úplně jasný, tyjo. Jenom ti outsworn, no, bylo trošku horší. Jsou to outsworn, ne? Mě štve... No snad jo. Který myslíš? Ta poslední, ti Warmongers. To by měly být outsworn, ne? Ne, to jsou ti Spear Nobles, nebo nějak tak. Protože to vypadalo jako kopí, tak asi kopí. Zkrátka no, to dáš. Že prostě ti kopíníci mají prostě, že hází to, tež konsty. No to kopí, že prostě hodí, to mě na tom strašně štve. Tak to kopírovali od Římanů, no, se nedají zjel. Mně se strašně líbí, jak oni mají zasněžený ty štíty. Jo. Aha. Víte, je pravda, že nikdy to nedává smysl, že on má na tom vrstvu sněhu, ty, a kdyby s tím týden nepohnul, ale vypadá to drsně. Týden nepohnul. Okej. Okay. Takže, hele, plán utokuje. Tudy, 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 tudy a tudy. Jo? Takže jsme si to rozuměli a jdeme na to. Dobře, start battle. Děkuji, to mi stačí úplně. Ne, tak víš co, jako kdybychom byli správní Spartani, tak říkáme, to nám stačí. Kde jsou? No, už jsem připraven. Ashu, command. Yes, commander. Spartan Utes. Zapuckal. Nože. To dej do pryč. Co? Já jsem připraven. Vždy připraven. My se nebojíme. My se neptáme kolik, ale kde. Já stranu, ne? To dám, okay. Tyjo. Kolik se neptáme kolik, ale kde. No, dobře, udělám trošku lepší v bojovou formaci, no, dobře, přesvědčil jsi mě. Tak. No jo, no to je čtverec jako svíňa do toho. Jo, čtverec. No však když se páš na ten jejich čtverec, tak ty je, ale tak jako jo, je to čtverec, no ale. Ale. Já to nechci, dej to pryč, jo. Nechci vůbec. Mně stačí mi 4 jednotky. Teď jsi mě rozhodil tohle kartičky za krav. Dobře ti tak. Tak dobře ti tak, dobře, přijde se na tebe prdno. Tak jako já jdu do nich, jako já nevím na co ty čekáš tam. Já mám taktický rozestup. I když jako, no. Ty zajímavé, oni jsou špinaví od hlíny a přitom na zemi všude vidím jenom sníh a žádnou hlínu. No, tady něco. To vypadá skoro, kdyby se ti vojáci neumývali, ty, když jsou ve městě. No tak. Tak aspoň v tom sněhu, ne? Myslíš, že... Připadá to jako město moc velký tady to? Že by tady měli ještě jako vodovody nebo něco kjo? Tak dobře, ale máš tady všude spoustu sněhu, jak jsem Spartan, tak skočím do sněhu a jsem vykoupaný. A okej, no. A já vždy dělám si srandu, samozřejmě. Jo, počkat, já už musím utočit, dobře, tak jdeme. Momentálně na to říkám Leroy Jenkins. No jen houšť nepřátelských posil. My se jich nebojíme.
No, to teda. Já zase první. Už tam jako fakt jdeš. Tak říkám, my se neptáme kolik, ale kde? Dobře no. Se dívej na ten charge jako. Na ten charge. Inspect ještě tam dáme ho. Teda i přes insert, jdeme na to. Já, první Spartan padl. Druhý Spartan padl, třetí spadl. No už se přes nás převalili, no. No. Čtvrtý. Pátý, šestý. Fallback, slyším, to nezní jako Spartani. Tak nic, no, jsme to nedali. Že tam nedošáhnou, nedostřelí teda. No už tam střílí. Our men flee the field of battle. This is a shameful disaster. Tak mi 20 mužů umřelo. Je to na tobě. Já jdu nějaký záběry. Se naběhl proti falanze a dopadl jak normálně kaskadeři v hollywoodských filmech, ty. Prostě běžel proti té falanze a teďka jak byl asi metr od ní, tak najednou efektně prostě zahodil štít a padl na zem. Až by se mu cokoliv stalo, prostě, nebo očividně cokoliv stalo, prostě pff. Takže to je asi jasný. Cože, ty jsi vyhrál? Ne. Ještě posily. Ještě posily. Hey. Víš, třeba tady tenhle borec má zasněžený štít, že to má... To je trochu jízda. Má na všem má sníh. Nevidím posily. Jo, tady. To je docela dost posil, člověče, ještě. Our general is under attack. Ko ty jízdy tam je trošku víc, ne? Tak jsou to Veneciové. Kous? Kous.
The enemy general is dead. No tady zda už musí popadat, sakra, ale... One of our units has used all its ammunition. Na flanka u hajzlu. One of our units has used all its ammunition. Ten generál bude trochu tvrdší oříšek. To musíš obklíčit, no, a spírnou vlast, měl jsem pravdu. To, že tvůj Kleomenes drtivě prohrává, takže bacha na generála. No, to se pamatuju neminule, jak mě vyklepal ten generál, pamatuješ? No jistě. Taky bylo to, by ti zapřísáhlý a vyklepala mě jenom jedna jednotka, mě vyklepá si 4 nebo 5 mých jednotek. Tak Ulcovanem to drtí, jo, stejně jako Spear Nobles, no. Ale pohni, protože za chvilku ti to nevydrží už. No, tyhle, to vypadá hodně blbě. Jak jenom ty šipky se tady ukázaly všechny. Všechno na ně. Já, ona ta kavalerie ještě. Teda... Ti harcovníci ještě na to nezdrhli, moc to všichni drhli. To je taková blbost on z toho. The battle is turning in our favor. No, tak ho ale sundejte už. On jíče prostě 120 furt, to je nehorázný. Už to padá. Už. No. A já ho musím sundat, protože to je něco tady ta jednotka, ty vole, to... Jak to, že oni mají prostě taky barbaři a mají úplně jednotku, ty generálskou jednotku, jak tvoje půlka armády, ty vole. Protože ty, prostě Outsworn, no, nebo Spear Nobles. No, a ty, když chceš prostě jednotku, tak máš kulový. Taktická situace? Nic moc? No. Celkem dostat, no tak teď buď. Teď buď rád. Teď musíme počkat, všichni utečou. Tady vidím nějakou tunu mužů, kteří utíkají směrem... Tunu. Směrem k Alpám. Jak se to vypadá? Mhm. Konkrétně zde. To jsou už ti harcovníci, já vím. Ne, to jsou Celtic Slingers. Ani no, harcovníci, to tady nemám napsaný. Kročky harcovníci. Ježišmarja, ty to máš taky, vole. Neměli by to být aspoň prakovníci třeba, když jsou Slingers? Ne, to jsou Skirmishers, jo, pardon. To nejsou to, no. Tady jsou Slingers. Neměl by to být spíš prakovník než harcovník? No, to je jedno. Tady jsou jedni Slingers. No, vedle nich jsou další. Jo, ale pak tam ty harcovníci a to jsou s kopím. Jo, to jsou skirmishers, no. Ty oni změnili směr? Vyčuraně. Aby to měli aby to měli delší, že jo? Je to sice dál, ale za to horší cesta, že jo? Ještě tady. Těženky, fakt, a teďko se to vyplatí, co? Teďko, když jako sněží ještě. A kde jsou ti machři, to jsou ti Spartani? Keltové jsou sněženky, ty jo. A kde je brzo, kde je Radek brzo bohatý, ty? Ten zůstal ve městě. No ale dobře ti to vyklepali, ty jo. To ano. Tak ono taky, že zase ti ho štěpaří 146, 116.